Já jsem začínala jako dítě, který se prostě ptalo rodičů, hele, my vyhazujeme ten odpad do toho směsného koše a kam to jde dál. A bylo mi řečeno, že jako to jde na skládku a já jsem se ptala, co je to skládka a oni, no prostě zasypou ty odpadky do země a já jsem říkala, to není přece možný, to přece nedává smysl. S Rozárkou som sa stretla tak, že sa mi prihovorila v električke a spomenula mi teda, že natáča videá a že sa tomu chce profesionálne venovať a vtedy bola len v takých úplných začiatkoch, ale veľmi sme si sadli, odtedy sme boli spolu na rôznych obedoch a stretnutiach, až sme prišli k tomu, že sme si založili spoločnú talk show a z profesionálneho vzťahu sa stal kamarátsky. Mě trápí to, co se děje s životním prostředím a tak se aktivně snažím něco dělat. Sledujících mám 130 000, ale měsíčně se dostanu na 7 milionů zhlédnutí. Za těch posledních pár let se víc zaměřuju na to, co má největší dopad, co má největší impact a že to nejsou ty plastové brčka, které jsou samozřejmě hrozný, ale co můžeme udělat nejvíc jako společnost a že to není o tom, že já budu dokonalý environmentalista a tím se problém vyřeší, ale že musíme všichni společně a hledat ty řešení, které jsou systémové, uchopitelné a možný pro všechny možný lidi se všema možnýma rozlišnostma a individualitama. Neviem, či si všetci prítomní uvedomujete, že Rozárka je hrozne mladá a stihla toho už neuveriteľne veľa, aj v takom mladom veku, takže určite si myslím, že je veľkým vzorom pre súčasnú generáciu a je veľkým vzorom pre ľudí, ktorí nenechávajú veci len tak plávať, ale chcú byť aktívnou súčasťou nejakej pozitívnej zmeny. Nejvíc mě těší, když vidím ten jako dopad, ten hmatatelný dopad, že se něco podaří někam jako posunout. A nejnáročnější je samozřejmě to, že to téma vyvolává hodně emocí. Chci udělat co nejvíc dobra pro životní prostředí a potom to, co je ten prostředek, který mě k tomu dostane, to závisí na hrozně moc věcech a nechávám to plynout. A nedělám to vždycky dokonale, nedělám to vždycky 100%, ale snažím se a hledám cesty a předávám to lidem jako příběh, jako takový svůj životní příběh toho, na co jsem třeba novýho zase přišla a o čem novým udělám video. Niekomu môže pripadať, že tvoriť obsah na sociálne siete je jednoduchá práca, alebo ak si aj niekto uvedomuje, že je to naozaj časovo náročná práca, tak si možno neuvedomuje, čo všetko za tou tvorbou jedného videa stojí. Nielen koľko času, ale aj vedomostí. Človek musí vedieť strihať v programoch, musí vedieť titulkovať v programoch, musí vedieť vyrobiť to video tak, aby ľudí zaujalo, aby vo 90 sekundách bolo výpovedné a zhrnulo nejakú tému dohromady. Takže ten můj největší cíl je udělat co nejvíc pro životní prostředí a ta cesta, která tomu povede, může být různá a nechávám tomu otevřený dveře, oči, mysl, duši a co přijde, to přijde.